says it can't get stoned. Turn off the lights and the telephone. Me and my house alone. Who says I can't get stoned? Who says I can't be free from all of the things that I used to be? Rewrite my history. Who says I can't be free? It's been a long night in New York City. It's been a long night in Baton Rouge. Don't remember you looking any better. But then again, I don't remember you.
nápad. Nemám v podstatě nic nachystaného dopředu, všechno tady bude vznikat pod rukama. Co stihneme dneska, stihneme, jinak pokračujeme dál zase zítra, pozítří a tak dál. Prostě jak to bude vycházet. Tak, to změříme. Mně to tady vychází nějakých 14,2, když to řízneme přesně. A čím jsem začínal jako modelář? Já jsem začínal kdysi v podstatě jako malý klub, tak papírový modely z ABčka, to byl asi takový základ, jako si myslím, který mě tak nějak jako vylepšoval v těch zručnosti, v té manipulaci s těma malýma věcma. A tak jsme tak nějak potom začal postupovat dál. Já teďka se dívám do komputeru, mám aspoň nějakou propisku, abych to mohl napsat někam ty čísla. Jo, tak propiska by byla, nemám zase papíret, jo. Taky to tak máte, jo? Jakože vždycky vám máte něco a chybí vám k tomuto druhu. Tak, to je nějaký jednoduchý, mám takový milimetrový papír, takže to bude jen na poznámky. Jinak vás tady všichni vítám, kdo jste přišli. Dneska vytváříme podložku modlářskou. Nějakou jednoduchou, tohle je taková menší, řekněme pro ty menší měřítka. Jinak samozřejmě v závislosti na velikosti toho podložky se dá zvolit to měřítko. Samozřejmě musí odpovídat. Takže my jsme řekli 14,2. No a šířka teda vychází nějakých 9,2, takže 14,2 a 9,2, to si myslím, že jsem mohl třeba i zapamatovat teoreticky, ale proč, když mám trošku, když už jsem ji tak našel, mám i ten papír. Tak, rámeček odložím teďka na chvilku a jdem řešit polystyrem. Já hodně rád pracuji tady s tím extrudovaným polystyrenem, který nemá kuličky. Takový ten lisovaný bez těch kuliček používá se na izolování buď podlah, nebo se s tím izolují vlastně jakoby základy domů. Prostě je to polystyren, který není nasákavý, jo, který prostě nesáje vodu, proto je takový bezkuličkový a je pevný, dá se říct. Tak já se tady zarovnám, protože to mám použitý už někdy z dřívějška. Jak na řezání je dobrý mít kovový prostě pravítko, protože víme jak končí plast. Jinak kdo jste tady nově úplně jako na Twitchi, tak to co napíšete do toho chatu, tak má trošičku delay, prostě zpoždění. Takže nemůžu odpovědět hned, jak vy to odešlete, ale v podstatě, když se koukáte na ten stream, tak ten text, ten chat se tam objevuje pod tou televizní obrazovkou. Takže v momentě, kdy se to objeví tam, tak se to ukáže až mě teprve, takže mě nekamenujte, že třeba nereaguju hned. A je za chvilku. Komu se nelíbí tady ten pískový zvuk polystyrena, tak se to teďka může... Protože to ještě nemáme naměřený ten základní ten, ale zase když to bude nějaká jakoby nerovnost, nějaká toho, tak ono do toho rámečku se to jakoby zamáčkne do toho dřevěného a nemusí to nějak lepit. A když pak máte tendenci nebo máte možnost, nebo jedete někam na soutěž a vlezete tam podložku, tak vy si v podstatě takovýhle základu můžete nachystat několik, prostě pro různý modely. Můžete mít ten rámeček jenom jeden. A pak v podstatě vždycky jenom vyměnit ten polystyren jakoby do toho rámečku dřevěnýho a mělo by to být úplně
úplně v pohodě. Jo, když vezmu ten dřevěný rámeček od té fotky, tak si na podstatě můžete měnit ten prostředek, jaký budete chtít. Takže vůbec nevadí, že to tam bude jakoby trošičku těsnější, ale naopak bude to tam líp držet a nemusíte to vlastně nějakým způsobem lepit, nebo tak. Tak, ta šířka byla 9,2. Kalousy 2002, díky moc za follow, díky, že mě sleduješ. Doufám, že se ti bude tenhle workshop líbit. Jo, zmodel vraní Kalousy, no přesně tak. Já jsem ji dokončil zdárně, už jsem se tam pohrál trošku jistou vodou. Bohužel tady nemám úplně optimální světlo tady na ten stream, ale i na tom se pracuje. Takže všechno bude, jak se říká. Jinak vytvoříme dneska trošičku, nebo ne dneska, ne, jestli to stěhneme všechno dneska, protože to bude schnout samozřejmě ty věci. Ale mohli bychom vytvořit něco jiného, než tu krajinku, kterou jste viděli tady v tom záležitě. Něco industriálního, můžeme udělat třeba nějakou městskou zástavbu prostě s dlažbou a tak. Ale ještě k čemu se rozhodnu, jak to dopadne. Tak a tu ruku jsme říkali 14. No tam stihli za nějaký 2 3/4 hodinky, nebylo to úplně v té fázi dokončení a hotové věci. Některé věci tam byly jakoby uspěchané, takže to tam úplně některé jako neseděli, ale zase v rámci toho workshopu, jakoby ty ukázky, si myslím, že to stačilo. Krásný hladký řez, když se zadaří, tak je to fakt hladký úplně. Nevím, jestli to vidíte, jestli to bude vidět nebo nebude. Možná spíš tady takhle. Že ten řez je fakt jako rovnej úplně. Úplně bez problémů, tak. Přivejek. Můžete se slyšet dobře nebo špatně, jestli mě slyšíte, jestli ta hudba není moc nahlas, tak to tam napište, protože dneska je to fakt takový první takovýhle stream. Většinou jakoby streamu trošičku jiné věci. Takže pokud byste mě špatně slyšeli, tak řekněte. Já stejně asi víc nahlas mluvit nebudu, ale... A můžeme se pokusit s tím něco udělat. Uvidíme, jak to tam sedne teďka. Je to úplně... Už je to podstatně lepší. Tak, řekněme, že s tímhle už by se dalo pracovat. Spíjám ještě jako z jistýhle strany. Že bych eventuálně použil tu druhou stranu. Která se mi líbí trošku víc. Ten
polystyren, někomu je to nepříjemný ten zvuk. Takže kdyby to fakt jakoby někomu strašně vadilo, tak si vždycky stonte zvuk na tu chvilku. Co tady budu s tím polystyrenem dělat. Tak. Jinak oproti tomu model braní se tady budu snažit zachovat trošičku větší pořádek na tom stole. Než bylo tam, protože tam to velký hektický, v rychlosti jsem chtěl ukázat co nejvíc věcí. Takže já doufám, že tady to bude lepší, že se mi bude dařit tady dodržovat nějaký ten pracovní pořádek. I když zase víte, že jo, modeláři, tak jako není to úplně vždycky ideální stav. Takže jo, takže základ máme. Máme v podstatě destičku v tom dřevěném rámečku, což nám utvoří ten základ té podložky. Tak, abych tady nepřekážel té kamerce, jsem tu musím zvyknout, ale to s ním má trošičku z jiného úhlu, než jsem běžně zvyklý. Tak co s tím? Teďka, kdybychom dělali něco podobného, tak jak jste tady viděli tu hlínu a tu trávu a keříky a stromeček a tak dál, tak my jsme museli vytvořit nějaký povrch. Před tím samotným vytvořením té hlíny a toho všeho je dobrý ten terén nějakým způsobem natvarovat. Možností je několik. Buď budeme tvarovat směrem do vršku, to znamená uděláme nějaký kopeček. Pokud budeme chtít vytvořit třeba koryto nějakého potoka, tak můžeme tvarovat de facto tady nahoru. A tady nahoru, ať nám vznikne uprostřed to koryto. Nebo je druhá možnost, že nebudete tvarovat až tak velký ty kopečky a do toho polystyrénu si prostě vydlabete nějakou díru, nějaký žlab. Tak pro mě teďka důležitý, že já s tím můžu pracovat mimo ten dřevěný rámeček, což je obrovská výhoda. Protože víte sami, abyste nějakou podložku dělali, tak se většinou řeší to, že prostě na té podložce děláte, nějakým způsobem to upravujete, stříkáte, barvíte a tak dál. No a tím, že to barvení probíhá vyloženě v tom rámečku nebo na tom rámečku přímo, tak samozřejmě je tam riziko toho, že si to... Čau Filipe. Je tam riziko toho, že prostě... Že si to zašpiníte, to dřevěný, to nepotřebujete, takže pak se to různě maskuje páskama, že jo, dokola a tak dál. Je to, v tomhle je tady tohle obrovská výhoda. Tím, že já si můžu zapatlat tu podložku z boku, jak chci, protože pak to zasadím do toho rámečku a můžu si s tím dělat, co chci už potom, pak už to nebude vidět z těch boků. Tak já jsem teda říkal, že zkusíme trošičku něco jiného, než jsme dělali předtím. Dost často třeba na modelech objevuje to, já bych si mohl eventuálně nějaký model domíst, bych tady úplně nevařil jakoby z vody, ale já zkusím něco zaběhnout, ještě tak chvilku vydržte, poslouchejte za tím hudbu, já jsem za chvíličku zpátky s nějakým drobným modelem, třeba si náhodou mám tady něco v šuplíku, ale dost o tom pochybuju. Tak, něco tady máme. Jo, a Filipe, díky moc za follow. Tak, uděláme to takhle. Já jsem si tady něco našel. Se to není úplně optimální, ale měl jsem tady jednu takovou věc namyšlenou, se kterou jsem chtěl další dobu pracovat. To je tady tahle blbost, když to řeknu, je zjednodušeně. Já to mám trošičku, když to bude vidět. Je to... kostra nějakého dinosaura, těžko říct v jakém měřítku, ale nám to bude stačit. Uděláme si takovou podložku, řekněme diorama pro model, pro nějakou figurku nějakého archeologa třeba například. Když se do toho pustíme. Už mám i nápad na to, že tam uděláme nějakou skálu, prostě bude to pod skálou jako nějaká vykopávka. Takže s tím
s tím budeme teďka dělat. Takže máme tady takový dinosaura, krásnýho, taková kostra. On se to asi blízka nezaostří, ale on to bude trošku vidět. Já mám světlo hlavně sem, aby to šlo vidět tady. Takže takovýhle nějaký dinosaurus, takováhle nějaká kostra. Tak myšlenka teda bude taková, že bude vykopávka, bude částečně odkryt tady ten dinosaurus, částečně bude v líně, pod nějakou skálou, budou tam nějaký kameny a tak dál. Můžeme si tam udělat cvičně nějakou takovou pásku, mají archeologové, aby si jim tam nemotali prostě ti civilisti. Uděláme si tam nějaký keříky, eventuálně potom nějaký stromeček nebo uschlí nějaký prostě větve. Takže opouštíme myšlenku zástavby, ale můžeme potom těch podložek můžeme dělat do nekonečna v podstatě v některých dalších streamech. Tak, abych s tím mohl nějakým způsobem pracovat, aby jsem s tím dobře dělal tady s tím, s tou potvorou, tak tady vezmu kleštičky a odsvaknu tomu ty spodní nohy, protože je zbytečný, abych zabudovával do toho polystyrénu nebo zapatlával podstatě celý ten spodek. Takže já tomu odsvaknu, co dělám z té strany, bude hezčí. Jste mi někde nějaký přehršle toho kazu. Přesně na půlku ho nezvládnu říznout, což je možná škoda, ale je to tak, kdybych vzal možná na půl, tak se tam usadí líp. A tak uvidím. Já to zkusím ještě, takže za zkoušku nic nedám. No, vezmu kterou stranu teda. Ještě vidím, jak se to bude řezat, že? Jak je to tvrdý, jak je to materiálu. Tady krásně svítí napis Čína. Je strašně fajn. A nic moc mi to nepomůže. Ne, uděláme to jednoduše. Já odsvaknu ty spodní nohy. Čau Pedro, není to hra. Když se podíváš na popisek toho streamu, tak to není hra. Ale je to tak, co jsem avizoval některým z tom streamu předchozím i na Facebooku, že ty streamy trošičku změním. Nebo trošičku jiný. Možná pro někoho nezáživný, ale zase neznamená to, že opouštím tu původní myšlenku, ty streamy, které jsem dělal, to znamená hry budou pořád asi, ale ne v takové intenzitě. Tak, nedřem půlku, bych to jenom uřídnout, ale aspoň to bude. Z toho určitě potřeba nebudeme. Takže to není hra, Pedro, je to realita. Jo, pohodě. Ta myšlenka mě napadla kolem toho 10. června, kdy jsem měl ten workshop, kdy o to byl docela zájem. A bohužel se nepovedl úplně živý přenos na Facebooku díky špatnému pokrytí a díky prostě situaci. Tam byl hluk a nebylo to úplně vychytaný, co se týká techniky jako nastavení kamery a tak dále. Tak, kde jste teďka přišli, tak vytváříme podložku. Mám si takový malý dioráma. A tím ústředním motivem je tady ten dinosaurus, nebo kostra dinosaura. Takže budeme mít nějakou vykopávku. Jakože vykopávka kostry dinosaura. Tak, trošičku ještě upravím, my jsme s tím potom neměli tolik práce, aby to bylo trošku realistický, takže já tomu tady proříznu ty žebra. Aby nebyly takhle v kuse, ale samo o sobě je to hračkový, takže tam není jakoby co moc řešit a dívat se, kde co je, kde co není. Takže to bych fakt mohl vypnout některé záležitosti. Některé příkazy.
Takže teďka tady narzávám žebra kostry dinosauru. Dinosaura. Tak aby to bylo trošičku realističtější. Už teďka vidím, že to stejně asi moc nepomůže. Ale to lepší než... Ale jo, asi o něco lepší to bude, ještě tam bude vyřízlý, jdou tam ty mezery. Ono ve finále to zase udělá trošičku lepší dojem z té hračkové figurky. Takže to bude takhle upravený, tak to bude vypadat trošičku líp, asi si myslím. Nebo nemyslím, ale vím, že to bude dost lepší, když to bude vidět. Tak jinak, kdyby vás něco... jo, no, tak... Hele, to je taková vlastně myšlenka, takový nápad. Jsem si říkal, když o to byl zájem. Zájem vlastně v té facebookové skupině. Že bych měl natočit nějaký video, tak protože já už v té době... Už měl nějakou další dobu teda streamu tady na Twitchi, ale ne, jakoby takovýhle věci na vytváření. Ale vyloženě jako hry. Tak jsem si říkal, proč to neskusit, vidím, jaký to bude mít ohlas. Třeba to bude lidi zajímat a naučí se chodit. Těch nápadů je spousta, jo. Můžeme pak klidně udělat to, že napíšete návrhy, prostě co byste chtěli vidět. Jak udělat nějakou podložku prostě k něčemu. K nějakému modelu konkrétnímu třeba, nevím, když si řekneme letišní plochu. Můžeme udělat letišní plochu. No samozřejmě záleží na tom, co budu mít aktuálně teda zrovna po ruce. Že ne všechny ty materiály, které se k tomu používají, tak mám vždycky u sebe. Takže na to by se třeba na některé věci musel asi připravit, ale není to až takový jako zásadní problém úplně. Dá se říct, že to co jsem jakoby nedělal, s tím nemám zkušenosti, tak si myslím, že nebo si na to troufnu a vždycky to nějakým způsobem vymyslíme. A uděláme. Tak, vy tam ten rozdíl asi neuvidíte úplně na té kamerce, ale tady nám vzniklo nějaký žebrový takový, takže to je úplně v pohodě. Tak, můžeme ještě trošičku budeme roztáhnout potom, aby jsme to zvýraznili víc, že to tam prostě je. Řekněme, že ten dinosaurus nezemřel v takový nějaký svůj přirozený poloze. Ale že prostě zůstal třeba zkroucený, že tam padl a snažil se dostat ven a tak dále, takže s tím si pak můžeme pohrát. Tak pojďme na ten samotný povrch, na ten samotný terén. Když děláme základ hlínu, tak je několik možností, několik způsobů, jak udělat ten základní povrch. Já používám asi dva, nejčastěji v kombinaci. Dneska to tady budeme dělat, nechci říct improvizovaně, uděláme jenom ten jeden způsob, tu jednu variantu. A to, že používám přírodní materiály, to, co najdu. Úplně nejvděčnější takovou... Já jenom prosím vás, když tady na tom streamu uvidíte něco, na čem je napsaná nějaká značka, jo, třeba tohle, prosím vás, tak to neznamená, že to je sponzor tady toho streamu, ale je to prostě jenom krabička. Pokud to tady nebude vyloženě, pokud to nezmíním, tak třeba tohle je velmi vděčná surovina, která se dá použít na hlínu, my v tomhle případě ji použijem, ale namícháme to ještě s něčím dalším, aby to nebylo úplně tak prázdný a holý. Protože dá se předpokládat, že ten dinosaurus, když někam padl do nějaký díry jámy, tak to nebylo asi úplně jenom čistá hlína.
ale byly tam různý věci, které tam byly prostě přimíchané, ať už to jsou kořeny, ať už to jsou listy a tak dál. Takže tohle všechno se tam třeba objevuje v té hlíně. Jinak pokud by někoho nezajímal ten stream, tak může sledovat tu televizní obrazovku, kde jsou ty videoklipy a můžete se bavit aspoň tam. Tak jinak tu v té krabičce je čaj. Ještě kdybyste mluvil někdo anglicky, English, tak mě napište a pro Jonio, díky moc za follow. Díky moc za follow, pane. Vítej na streamu. Tak doufám, že se něco naučíme. Tak teď zase možností je několik. Pokud používám ty přírodní suroviny, tady tohle je jenom, kdyby to někoho zajímalo, tak je to černý čaj použitý. Má takovou jakoby hnědorezavou barvu. My to budeme kombinovat ještě se spoustou dalších věcí. Máme tady, nechci si zvolen po ruce, ale máme tady nachystaný. Používám takový plnidlo, takovou vícpávku, tak se dá použít tohle. Tohle to je vyloženě teda prach od firmy Polák. Je to taková úplně jemňoučká, možná kdybyste někde zametli nějakou dílnu, nějakou sádrovnu, tak to bude vypadat podobně. Není to ale sádra, protože nechceme, aby to stvrdlo, aby to vytvořilo úplně kompaktní krustu, se kterou se pak nenáročně, ale docela špatně pracuje. Tak, já tady mám někde ty materiály ještě. Tak, takže použijeme ten prach, použijeme ten čaj. Vůbec se nebojte toho, že když si najdete nějaký přírodní materiál, se kterým by se vám dobře pracovalo, tak se nebojte toho, že má třeba nějakou divnou barvu. Zvláštní, jestli řeknete, že nepoužiju, co s tím, kam to dám. Že všechno se dá pak samozřejmě barvit na ty podložce. A já to tak dělám, nebarvím tu směs, kterou míchám a kterou nanáším, ale barvím až potom to, co zaskne, to, co tam v podstatě zůstane na té podložce. Tak, tady máme třeba nějakou další krabičku, máme další materiály, další věci. No, tady mám třeba takový jakoby štěrk nebo kamínky, nebo chcete něco v tom smyslu. Jo. No a takovouhle hrubost tady v téhle krabičce, potom je hrubost trošku větší. Jo, tady jsou ty kameny větší, takže s tím taky budeme pracovat, že to bude mít prostě nějakou pestrou škálu. Jo, zrnitost je hrubší, ono záleží potom, jakým způsobem se to nanáší, to je důležitá věc jedna. A druhá věc je, že tady ty přírodní záležitosti jako kafe, čaj a tak dál, chce hodně kombinovat s těma věcma, který jsou jakoby neorganický, to znamená s tím prachem, eventuálně s pískem, anebo s hlínou, jakoby jemnou, přesátou hlínou. Protože tady ty potraviny mají tendenci potom plesnivět. Samozřejmě záleží na tom, jak moc se to pak napouští barvou, jak moc se to zalakuje a tak dál, ale i přesto to má tendenci potom plesnivět, když je to třeba někde víc ve vlhku. Takže to není úplně to fajn, jako co by tam mělo být. Tak já si teďka donesu nějakou krabičku, ve které to všechno rozmícháme, ve které si namícháme tu směs a uděláme ten základní povrch. Takže chvíličku vydržte zase. Thank you.
tak jsem tady zpátky. Tak, takže už mám nějakou krabičku, já tady zatím tu podložku můžu dát bokem, to mě teďka zajímat momentálně nebude. Budu si potřebovat na míchat tu směs. Takže. Tak řekněme, že to bude jakoby stačit ten základ, když tak ono se teda potom samozřejmě v závislosti na tom, jak se mi to povede namíchat tu hustotu a to směs tak, jak potřebuji hned na začátku, tak podle toho se uvidí dál. Tak tohle bude stačit určitě ten prach. Jinak, kdyby vás něco zajímalo, tak se ptejte. Jakože na cokoliv se ptejte. Tak, ještě máme nějakou základní směs. Takovou jako jednoduchou prašnou. Takže tam přidáme nějaký ty kameny. Jinak ty kameny, to co je tady, tak je... pokud někdo chováte slepice, tak si jim dává taková směs jakoby vápna, vápence, nebo prostě měli ten vápník. Nevím teďka úplně přesně, jak se to jmenuje. Ale je to takový asi 5-kilový pytel velký, prostě, který stojí pár kaček. A je právě takovýhle nějaký konzistence, takže když si to potom přesajete v nějakém sítku, tak se z toho dají rozdělit docela dobře ty frakce, které jsou hrubší a jemnější. A dá se to využít dobře na to diorámko, prostě na tu podložku. Tak a tohle to je směs jakýchsi bylin, kterou tady mám už nevím od kdy, prostě takový velký kusy. Takže já to tam dám, nevím, jestli to dobře vidět nebo ne. Taková směs. Takže tu já tam dám teďka trošku. Řekněme špetku. A je to proto, aby ta struktura nebyla úplně taková hladká a nepřirozená, ale bude to imitovat, řekněme, zbytky nějakého zetlelého listí, prostě to, co je zahrabaný v té zemi. A ten dinosaurus musíme počítat s tím, že teda je zahrabaný někde nebo nezahrabaný, ale že právě není zahrabaný v nějaký extra hloubce. Ale že zůstal nějak jako zasypán u povrchu, nebo prostě pak došlo k tomu, že se dostal blíž tomu povrchu. Tak a teď těch možností prostě co s tím udělat, jak to tam nanést, několik. Buď si do toho dám trošku vody a dám si do toho Herkules nebo jakýkoliv jiný disperzní lepidlo. Nanesu to na tu podložku jakoby stěrkou, rozpatlám, navrstím si kde co potřebuji a nechám to prosknout. A nebo je druhá možnost, která se dělá, a to, že bych si to na tu podložku nanesl. Řekněme za sucha. Tady nemu ukážu, ale já to dělat nebudu, protože ten způsob, než byl zdlouhavý, je dobrý na to, že když si tam chcete potom něco dát, tak to docela dobře funguje. Z tady vezmu velký štětec jeden. Takový větší a jemnější. To si dobře dělal. Takže když byste si to takhle potom rozdělili, tak jak potřebujete, můžete si tam hodit nějaký kořeny, tam ještě dáme. Ty mám zvlášť. A ty nebudu mít do té směsi, tak vy si do toho můžete toho dinosaura zobořit. No, to dělám trošičku opačnou práci, než dělají ti archeologové, kteří to štětečkem oprošuju, tak já to teďka momentálně tím štětečkem trošičku jakože špiním. Nebo ne trošičku, ale spíš to dávám do toho prachu, do té hlíny, takže takový obrácený archeolog. Tak když se podíváte, tak v podstatě se to dá vyřešit tímhle způsobem, že si ho takhle obklopíte. Naopak je potřeba vzít vodu, kde bude trošička jaru, zakapat si to, co tam máte jarem, a pak si to zakapat ředěným Herkulesem. Ten jar je tam proto, aby se zamrzlo tomu, že když tam kápnete to ředěné lepidlo,
že vám to udělá nějakou kapku. Jo, protože deformuje vám to ten povrch. Ten jar umožní to, že to bude vzlínat to lepidlo, takže vám nebude rušit tu strukturu, kterou jste si tam vymysleli. Jo, takže se dá vyřešit různě. A když budete dělat za mokra, tak to vlastně napatláte a pak toho dinosaura tím způsobem do toho otisknete a patrně by se dalo ještě vyřešit ten prostor kolem, aby to bylo jakoby nahrnutý na tom. Tak. No a já jsem říkal na začátku, že si chceme udělat nějakou skálu, nějaký kámen. Nejčastěji, s čím se setkáte, z čeho se dělají samozřejmě skály, tak je sádra. To jsou sádrový odlitky, anebo že si tu sádru prostě zkrátka opracujete. Opracujete a vyjde vám potom jakoby ten tvar té skály, že se tam prostě osekáte nějakou špachtlí, nějakým vládkem, prostě něčím. Jsou možnosti i jiný. Dá se udělat docela zajímavá skála z papíru, kdy použijete tvrdší papír a měkčí papír. Z toho tvrdšího si uděláte takovou strukturu té skály, která by to měla být. Je to trošičku zdlouhavější s tím, že když ji uděláme na rohu, tu skálu, přes roh, tak musíme počítat s tím, že musíme pak vymyslet to čelo té skály, no, aby to byl ten dřez. Ale není to nic, co by se nedalo zvládnout určitě. A my si to tak uděláme. Takže se do toho můžem směle pustit. My si vezmeme karton. Karton, který nebo trošičku tvrdší papír. Nestačí úplně čtvrtka, protože tam má tendenci se víc kroutit a není to úplně ten ideální stav, který chceme. Který chcete vy. Ještě si tak zhodím tu kameru a bude vymalováno úplně. Tak. Jinak u toho streamu můžete jíst, pít, co chcete. Tak já budu taky pít, abych neusnul. Tak a řekněme, že my si to skálu uděláme přes tu velkou plochu, to znamená přes to záda tady, přes to čelo. Neuděláme to úplně od kraje. Takže řekněme, že nám to bude stačit někde tady. No a na tu druhou stranu tam to uděláme taky nějaký neurčitý kus. Já si to udělám jenom tak orientační čáru. Takže jenom pro rekapitulaci, kdo přišel teď, kdo tady nebyl od začátku, tak vytváříme podložku vykopávky dinosaura. Jinak pokud někdo mluvíte anglicky, nemám s tím problém, můžeme se mluvit anglicky. Některé věci nebudou úplně asi super, ale domluvíme se určitě mezi sebou. Myslím si, že bych to nezvládl. Dokonce i slovensky na mě můžete mluvit. Že je Filipe. Tak. Takže pojďme na to. Jinak pokud vám chybí představivost, já většinou jakoby dělám z hlavy věci, protože si myslím, že mám na to dobrou představivost. Pokud ji nemáte, tak Google je plný fotek. Takže se můžete inspirovat něčím konkrétním, nějakou konkrétní skálou, konkrétní záležitostí, abyste byli trošičku realističtější a přesnější, než třeba kdybyste improvizovali nebo vymýšleli to nějakým způsobem. Úplně z hlavy, úplně sami. Tak. Tak já si tady lehce naříznu.
Takže tohle bude tvořit tu skálu, řekněme, nebo to čelo, který bude znázorňovat to, že to je výřez jakoby z té celkové skály. Takže si tam uděláme takovýhle rámeček. No a já si teďka tuškou, nějakou fixou, naznačím zhruba, jak by ta skála si mohla vypadat, nějaký ten profil. Tak není potřeba, aby to bylo úplně přesně, protože všechno to se dá potom ještě doladit, prostě vychytat s tím vytvářením té skály, ono se to tomu jakoby docela podá. Tak, teďka vezmu nůžky a jenom to tak zhruba budu se snažit teda kopírovat to, co jsem si tady vymyslel. Kdyby to nebylo úplně přesný, tak bylo vlastně nic stát, jako nic se neděje. Závažnýho. Nikdo mi za to doufám hlavu neutrne. Jinak Filipa, předpokládám, že jsi přišel díky tomu, že jsem dal ten příspěvek na Facebook. Nevím, jaký se tam teďka těší oblibě, protože jako kameru používám mobilní telefon. Takže asi úplně nejsem v obraze, jak to tam vypadá, jaké jsou na to reakce. Asi mám tady v tom svým provizorním zázemí trošičku pořádek. Třeba trošku prostoru na odkládání věcí. Variantou, co se dá použít, tak je tady to montážní lepidlo, které je bez rozpouštědel, které působí jako tmel. Nicméně to dávkování je takový úplně nedobrý, když to řeknu. Ale uděláme to tím. A druhá varianta je, že použijete normálně Herkules. Jo, neředěnej radši míň než víc, protože ten Herkules samozřejmě vám bude ten papír, ten karton. Co ale nepoužívejte, tak jsou lepidla na mázi rozpouštědel, protože je to polystyren. A to už byste s tou podložkou jaksi neschledali. Nebo neschledali tak, jak byste chtěli. V té podobě.
Takže lepidlo bez rozpouštědel. Docela rychle. Tak. Takže my jsme se to přichytili tím tmelem. Vždycky si hlídejte to čelo z té vnější strany, protože tam to musí sednout do toho rámečku, který máme nachystaný už od začátku. A pokud to tam nesedne, tak to v háji, že jo, tak celá ta práce byla úplně naprosto zbytečná. Tak. Filip, ty se směješ, ale oni jsou fakt některé věci, které třeba si jako neuvědomíš v tu chvíli. OK, nevím proč, vypl se mikrofon, nevím, co se děje, ale už je to v pohodě snad. Jdem vytvářet tu skálu. Vezmu ten papír, který jsem tady měl. Ten milimetrák, který, jo, už vidím, nevím, proč jsem tam, prostě vypl se mikrofon. Asi jsem nechtěl spolupracovat. Tak, zmačkáme tady papír. Že má zmačkaný papír, kancelářka, A4, případně noviny, časopisy, něco prostě takového tvrdšího, nebo užívat nějaký papír, tady v téhle fázi. A ten papír měkčí. Tak, ale jsem snažit vytvořovat nějak strukturu ty skály. Tak jak ji tam potom budeme chtít mít. Zatím je to pořád ta fáze, kdy vychází někam ten dinosaurus. Na něho nesmím jakoby zapomenout, že když se to motá kolem něj, tak by bylo docela blbý udělat celý diorámko a zjistit, že tam ten dinosaurus prostě není, že jo. To by bylo docela nemilé asi. Tak, řekněme, že takhle by to mohlo být. Tak to vypadá v pohodě. A ještě potřebuje menší kousek tady na ten kraj. Takže to tam dáme i do toho kraje. Můžeme to hodit ještě na takové dva menší kousky, ať se nám s tím líp dělá. Takže zase zmačkat z mucha, prostě dělat s tím prostě nějakou lumpárnu. Tak, dáme to tam. Jinak takový asi jakoby základní poučka, nebo nechci říkat poučka, ale návod
prostě jak dělat ty podložky a... Je asi jako nemát se toho a zkoušet. Prostě za zkoušku nic nedám, buď se mi to podaří nebo ne, když se mi to nepodaří, tak zjistit proč, kde to mohlo být lepší. Tady nějak jako tvarujem lehce. Tak řekněme, že takhle by to mohlo vypadat. Tak si řekněme, že to vypadá hrozně, že to není jako skála, navíc ono je to zelený, je to pomuchlaný, není to hezký. Ale my s tím uděláme ještě jednu takovou... dobře savej a dobře se s ním dělá a dobře se kroutí a prostě a tak, tak je zeva. Tak já si teďka vzmu.
podstatě proč, proč dávám jednu, proč nedávám tady v téhle fázi víc. Protože on se stejně jakoby protrhá a já to hlavně potřebuji vytvarovat tady ten základ. Taková ta hrubší fáze, není to to finále, který tam prostě bude. Takže zatím jsme tady v takovéhle fázi, kdy tady máme něco, co řekněme vypadá trošičku jako skála, ale ještě to není úplně to, co by jsme z toho chtěli mít. Ještě pořád. Tak no, přijdou na řadu ty další vrstvy. Co záleží na tom, jak se vám samozřejmě podaří oddělat. Oddělit, rozdělit a tak dále. Ale většinou s tím není problém. Pokud tam není nějaká široká, nebo široká. Taková ta, umíš česky, no, tak díky za follow, pane. Ono se to docela špatně poznává z těch nicků některých. Tak to je fajn. Hlavně vůbec nevím, jaká skladba lidí sem dneska přijde, takže tak víceméně typu. Co by tak asi to mohlo být. Tak, zase lehce zakápneme. Když česky, tak díky moc za follow, díky na streamu. Doufám, že si z toho odneseš něco, co zužitkuješ, pokud mu naváříš. Tak momentálně tady vytváříme něco jako skálu. Pokus o skálu.
Bude součástí takového malého diorámka, který bude znázorňovat vykopávku dinosaura. Objevil jsem tady, když jsem si říkal, co bych tam udělal jako model, co bych tam dal, tak jsem tady objevil takovou dětskou figurku, se kterou jsem měl plány už další dobu. Je to taková kostra dinosaura. Takže tak, nemrle, když tak se aspoň bav, nebo jestli tě to baví na to koukat, tak to je fajn. Takže tam bude tam dinosaurus na tom skála, bude tam nějaká samozřejmě hlína, nějaký ten prach a nějaký, zase na mysli nějakou takovou tu červenou bílou pásku, která bude odhánět ty případný čumily, jak se říká. Jo, tak přesně tady toho Nightbota musím vypnout. Nebudu to dělat asi dneska. Vypnu to na příště. Tam trošku bude mlet občas nějaký nesmysly, ale s tím se počítá. Tak, takže děláme skálu, která bude z papíru. Neděláme skálu ze sádry odlejvanou a tak, ale děláme z papíru s novým anebo z časopisu a z toaletního papíru, takže ze všeho, co najdete doma. Nemusí to být jenom novin nebo časopis, může to být klasický kancelářský papír. Takže takový ten, co když se pomačká, tak vytváří jako tu právě polámanou strukturu. A toaleťák asi doma najdete většinou, když ne, tak je to průšvih, ať tak nebo tak, nemusíte ani dělat skálu, že jo. Tak, nějak to zhruba natvarovat. Já si pomůžu ještě tím tmelem, kterým jsem chytal tady to zadní čelo té skály. Ten karton, tak tím stejným tmelem já si pak tady ještě pomůžu v místech prostě tady toho kraje, tak aby to bylo fakt hladký, aby to tam mělo ten přechod, který to má mít, aby to nebylo vorovaný z toho papíru. Samozřejmě dá se ta skála vytvořit i z toho tmelu, ale on má tendenci ve větších vrstvách praskat, jako vysychat, když vysychá, takže to není úplně optimální a navíc ve velký vrstvě on docela dlouho schne, takže to pak taky není úplně dobrý. Tak. Tak, možná začíná dostávat nějakou jakouž takovou strukturu. Doufám, že to je trošku poznat. Kdyby vás cokoliv zajímalo, zaujalo, jestli se na to zeptat, tak se zeptejte, já se snažím s těma lidma tady komunikovat, takže se ptejte, případně na něco upozorněte, třeba, že byste to udělali jinak, nebo jestli je možnost udělat to takhle a jinak a tak. Můžu vymyslet nějaké věci nový, třeba, který ještě nikdo nevymyslel, vlastně nějaký nový postup a nějakou novou metodu. Tak, ta skala bude jakoby docela dominantní na tom diorámku, ale s tím se počítá. Nemá smysl tam dělat asi malou skálu, buď pořádnou, anebo žádnou. Ještě co nějaký cercání tady s malýma kamínkama. Tak, co zakryjeme ještě tady.
taky máte u vás takový šílený vedro. Tady je to teda mazec. Zmenším tu vrstvu. Ze 4 vrstvy si udělám 2 vrstvy. Tak a otevřeme tady ten zbytek. Jinak výhoda toho papíru je v tom, že jsem toho toaletního, že ty jednotlivé vrstvy k sobě krásně přilnou. Že to je na co slí ještě v podstatě tou vodou, kterou se lepila ta první vrstva pod tím. Tak se to jakoby přilepí a zároveň se to vlastně jakoby, nebo je to vláčný rovnou. Takže se s ním dobře dělá. Lepí se to na prsty, to je taková možná nevýhoda. Ale je to o zvyku. Tak. Ale co zase natvarovat do nějaký struktury ty skály. Je potřeba si trošičku pozor dávat jakoby na ty spoje, který to vytváří tím, že vrstvíte ten papír. Takže byť je ten toaletní papír jakoby natrhaný, že ty přechody jsou takový plynulý, tak je tak to docela vidět a jako nevypadá to dobře potom, když tam budou vidět ty spoje. Zase si můžete tím tmelem, jo? Není s tím problém, tmel to zvládne úplně hodně zakrýt. Ale čím pečlivěji to udělat teďka, tak tím méně práce máte potom s tím dotmelováním a s tím doupravováním toho, co se takoby teďka v této fázi úplně nepodaří udělat v pořádku. Se mi třeba úplně nahoře nezdá, takže já si ho znovu namočím ten papír, abych si mohl vytvarovat. Takže vrstvy se to dá fakt krásně, ty jednotlivé vrstvy se k sobě krásně přilnou. K tobě taky, když tam necháš prst, ale...
Oblíbené modely. No, ale já to mám tak, že nejsem plastikový modelář. Já plastikový modely nelepím. Za svůj život jsem slepil možná 2 nebo 3 v období dětství a tím to jakoby skončilo. Já jsem papírový modelář a dá se říct, že jsem i železniční modelář. Tak, my tady pak zahrabem, že ta skála nebude vidět úplně jakoby dolů, že tak bude vrstva té zeminy. Takže takhle by to zatím nějak vypadalo. A... no, tak je to spíš taková... Tohle je sranda. Jako papírový modely, který mám, tak jsou jakoby trošičku o něčem jiným. Jestli znáte toho Enrika, který dělá vlastně ty papírový modely, je docela známý. Jestli najdete na Facebooku skupinu papírových modelářů, tak Enriku tam určitě to jméno jakoby je známý, není to nic neznámýho. A já jsem od něho lepil to nebyl úplně jednoduchý model, to byl můj, řeknu, první takový jakoby složitější, protože předtím jsem fakt lepil jenom ty jábíčka. Takže jsem si vzal takový docela velký sousto. Ale... ten, co staví ty Tatravky, nebyl to Michal Traj náhodou? I když ono je víc, jako těch lidí, co takhle tvoří modely. A úplně jakoby z čistýho papíru prostě. Že si to sami tvoří, to smekám i já, takže... takový mladý klučina, docela. Jestli to je on. Teď má na tom, na Facebooku modelářů právě, tam má ten, tu Tatrovku s tím ramenem, s tou lžící, s tou vodou. Teď to tam dával aktuálně, myslím někdy. Nevím, jestli do modelářů, nebo do papírových modelářů. To už si teďka nejsem úplně jistý. Tak, teď by nám to mělo celý uschnout, což bude trvat docela dlouho. Byť je to tenká vrstva a byť je to jenom toaletní papír a toho lepidla tam není tolik. Ale musí to uschnout, no, s tím nic teďka jakoby neurychlíme. Jako 50 let, no, může být, říkám, ono těch lidí je víc, co takhle tvoří a já před nima smekám, protože já bych asi nevytvořil kromě krychličky a válce asi nic. Ještě možná tak ten trojboký jelen bych třeba dal, ale tím to asi tak končí.
Tak, takže to by byl základ. Já nevím, jestli se vám pouště teďka do něčeho dalšího v rámci té podložky, protože bych teďka potřeboval mě to usklonout. Tak si myslím, že to zatím nevypadá úplně nejhůř, když se na to koukám na té kamerce. No, další fázi, až to uschne, tak tam bude dotmelení těch boků, aby to tam vypadalo, případně těch nerovností, tam, kde to bude možný, anebo kde si bude potřeba udělat trošku tu strukturu hrubší. A pak přijde na řadu barvení, a to barvení probíhá tak, že já používám 3 odstíny, pak samozřejmě nějaký wash a tak dál, a to už je otonování. Ale používám 3 stíny šedý, jednu hodně tmavě šedou až skoro černou, pak takovou středně šedou, řekněme, a pak úplně takovou světlounkou, a pak teda ještě bílou, takže jakoby 4 odstíny, když to řeknu, když bílá už není odstín, ale to je samostatná barva. No a v tom pořadí, jak jsem to jmenoval, tak se tam ty barvy i nenáší, takže tou tmavě šedou až skoro černou natřu skoro celou tu skálu, nebo natřu celou skálu. Tou světlejší, pak už tu mám jakoby hustší, a je to v podstatě taková ta metoda toho suchého štětce, ten dry brush, kdy už jakoby nenatírám celý, ale spíš jakoby vrchy, když to řeknu, tak abych nezajížděl moc do těch spár, který jsou jakoby tmavší. No a pak teda tou světlejší, kterou to už jenom tak jako fakt vyloženě lehce přetřu ty hrany, které jsou tam, eventuálně když je velká plocha, tak aby se rozbila ta plocha jako taková. No a pak bílou vyloženě jenom ty místa, které jsou fakt exponované, kdy to je jenom jakoby hrana toho kamene, ty skály. Takže ta výsledná struktura je potom šedá a to je základ pro tu patinu, pro ten wash s těma olejovkama. A v téhle fázi, kdy už to proschne, tak ten Herkules a ten papír tam vytvoří krustu. Takže už to nebude leptat ten papír, ten raz, dva, tři, ten polystyren. A dá se už tam pracovat s ředidlem, jo, na ty olejovky. Já si ředím klasicky 6000 šestkou, nebo 6006, nebo 6002, nebo co to je za ředidlo. Prostě na syntetický a olejový nátěry. Takže já používám tohle ředidlo, protože si myslím, pracuje rychle, to schne, takže je to fajn. A tam už potom jakoby buď zase používám ten dry brushe, tam, kde potřebuju na ty plochy, anebo hodně naředím a používám to tak, jak se používá wash, to znamená, napustím to do těch spár, tam, kam to potřebuju. Dobrá olejovka, používám teda Umtony, olejovky asi je znáte. Myslím, že to je taková rozšířená značka těch olejovek právě. No a takový ty klasický odstíny jako Umbra přírodní, Umbra pálená, Siena pálená se tady moc použít nedá, ale ještě používám olivovou zelenou. Olivová zelená, tak ji tady zrovna nikde nevidím, nemám ji tady po ruce. Každopádně ta olivová zelená jakoby znázorňuje to, že už tam někde roste nějaký ten mech, prostě ta zelená, takže v těch spárách a hodně jakoby tady vlastně při té patě té skály, takže tam ty zelený jakoby víc potom. Jinak ten papír až uschne, tím, že je napuštěný tím Herkulesem, tak on se dost razantně zpevní, takže pak drží. Tak a my jsme mohli udělat jinou věc ještě. Mohli bychom si vyrobit keříky. To bychom mohli si vyrobit keříky. Já tady mám nachystaný nějaký polotovary už dopředu. Takže to můžeme vytvořit z toho, ale vám stejně ukážu jeden jak se vytváří. Jinak ten příští stream budu muset vymyslet nějak s tou hudbou. Tam najít nějakou, myslím, do podkresu nějakou tu verzi, která nepodléhá těm autorským právům, tady těm srandám. A
tady ten záznam toho streamu bych pak uploadnul na YouTube, tak aby to tam bylo nějakým způsobem archivovaný a uložený. Protože tady na Twitchi to sice zůstává, ale a teď nevím, jestli 7 dní nebo jak dlouho, tak se to v podstatě maže. Takže to není úplně dobrý. Tak, já tady mám 3 nachystaný polotovary keříků. Jenom z čeho vyrábím keříky, záleží na měřítku, ale čím měřítku, jakoby 2,70, 87, když bereme H0 jako vláčkový měřítko, TT-čkový 1:120, 1:100, pokud máte modely typu minibox a spol, i 1:144 se to dá ještě relativně dobře použít. Tak je vyrábím z jutového špagátu, z provazu. A tady ty věci mám, tak já vám jeden ten keřík ukážu komplet tu výrobu, jak to probíhá v mojí režii. Tak jinak vláčky, co se týká vláčku, tak já mám doma kolejiště, který má 2,5 na 1,5 metru. Je to právě v rozměru H0, ty H0, takže je to takový už větší měřítko, takže se tam dají dobře vyhrát s těma detailama tady na těchto věcích. Tak, základ je tady jutový špagát, je to takový ten plstěnej, takový ten přírodní materiál. Tady už je teda moc jakoby není, ale nevadí to až tak moc. A teď já přemýšlím, jak to udělám. Ne, já si pomůžu sekundňákem. Chybí mi tady ještě jedna zásuvka. Ale nevadí. Jsem tady nechal polepidlo, že jo? Ani se tam nemělo vodu. Tak já si tam dám trošku vody. Ať mě to nezaschne. Abych to pak nemusel vyhazovat úplně. A mi to škoda. Tak, budu třeba udržovat pracovní pomůcky v čistotě. Tak, v podstatě princip je úplně jednoduchý, když si vezmu tady ten špagát, tady mám ten sekundiák. A jestli se mi podaří ještě někdy v životě. Jo, člověče, to jsem neskoušel, vidíš to. Ale zase nevím, no, já úplně snažím se nejakoby vyhýbat těm materiálům, ale některý ten mají fakt tendenci potom plesnivět a není to úplně fajn. Když se tady děláš s podložkou, tak pak
teda blbě vidět, protože to světlo je tady mizerný, musím vyřešit do příště. A takže tady o těchto keřících se bavíme. Tady tenhle styl toho keře. Tak a hlavně ono to je jednoduchý potom, když se to dělá ve větším množství. Tak co, prosklo to? Moc ne. No, princip je teda takový, když vám to tady, když tady slepíte tavnou pistolí, respektive to na tom hrotu, jenom takhle vlastně protočíte v tom lepidle, zamáčknete dovnitř a pak si to ustříhnete, tak vám vznikne něco. To je nějaký nechystaný v té fázi toho ustřížení. Jo, kde máte kus toho provazu a tady to máte slepený vlastně tím lepidlem tady na konci. A tady ten konec vám zůstane vlastně volný, roztřepený. Takže ten konec vezmete a rozpletete. Ten nutový špagát je ze tří takových provázků, které jsou pak ještě smotaný zase do sebe z těch jednotlivých vláken. Super na tom jutovým špagátu je to, že těch vláken má fakt hodně. Takže i v těch měřítkách menších, když je pak prostříháte, tak máte docela hustou strukturu toho keře. Že to není jak nějaký koště. Tak, takže rozplést a úplně rozcupovat jakoby ty vlákna od sebe. Tak nejsou slepený v té původní v tom provázku, který tam je smotaný. A pak z těch tří je smotaný ten celkový provaz. Tak. Takže takhle by to mohlo vypadat. Když se podíváte, tak má to takovou nehezký, musíte vidět. Takový nehezký tvar, jakože to je strašně pravidelný, strašně kulatý. No, teď přijde na řadu věc, která je strašně nepraktická, co se týká pořádku. A to, že ty vlákna chceme prostříhat, aby to právě mělo tu pravidelnou strukturu. Když bych to stříhal takhle, jakože na kolmo k těm vláknům, tak docílím toho, že ten keř bude pořád pravidelný, budou tam zuby nastříhaný a tak dále. Takže taková finta od kadeřnic, když stříhají, tak oni prostříhávají vlastně jakoby podél těch vláken. Podél vlasů, že jo, tak máme vlákna, nemáme vlasy. Takže podélně. Nikdy ne na kolmo. Jo, takže ty nůžky držím takhle. A prostříhávám jakoby dovnitř. Jo, někde víc, někde míň, se bez toho nebojte. Mně to přijdou ještě ty listy udělat, takže to bude úplně v pohodě. Jo, ten jutový špagát 20 metrů stojí asi 40 korun, možná ani ne. Tak samozřejmě ty keře by měly být nepravidelný, že jo, žádný keř neroste. Pokud roste teda volně někde v přírodě, tak neroste nějak jako symetricky a pravidelně. On teda neroste ani jinde jako sám od sebe, tak pokud ho teda člověk jako pravidelně nestříhá. No ale ty vlákna, který trčí z toho hodně, tak třeba ustříhnout, nebo je tam můžete nechat, že budou znázorňovat prostě ty další větve. Takže by z toho měl vzniknout takovýhle nějaký střepec, který už není tak pravidelný, který už je daleko víc prostě prostříhaný. Vypadá víc jako větve, nebo je to základ těch větví. Tak. Jinak říkám, je z toho docela nepořádek. Z těch vlákínek potom to
Je to všude. Máte to všude. Takže jsme ideálně vysát, ale učit teďka vysavačem tady nebudu. Tak. Takže to by byl základ toho keře. No, teď když si vezmete, že mám ten keř a potřebuji mu dát nějaký listy a potřebuji mu dát nějakou barvu, že jo. Tak, listy. Listy můžete použít třeba Purex firmy Polák, od Poláka, který vyrábí takovýhle posypový materiály na stromy a na keře a tak. Takže tam je potřeba potom respektovat to měřítko, na kterým to berete. No a nebo, a to bych nebyl já, kdybych něco takového zase nevymyslel. A nechtěl se s tím poradit a najít nějakou alternativu. A nebo použít tohle prostě. Což je sušená petrželová nať. Sáček tady mám docela dlouho, takže se do něho nemůžu úplně dostat. Víš co, já jsem zkoušel taky různý jakoby ty koření a ty směsi, ale došel jsem na to, že ta petržel je fakt asi nejlepší. Nebo mě se z něho nejlíp dělá kvůli té struktuře. To je fakt, když se podíváš, tak je to taková jakoby jemná, sypká hmota. Jo, není to jak to oregano, tam jsou velký kusy koření a na malý keře to nevypadá dobře. Ale zase jako na pizzu je to dobrý, jo. No, bazalku s rajčaty a s mozzarellou to jako, a na tohle to úplně není. Ale ta petržel je fakt výborná na tohle. To bych měl na ty listy. No a teď jak je tam přilepit, jak je tam dát, jak je tam dostat na to. Tak. Buď použijete něco v tomhle smyslu, což je lepidlo ve spreji. Vyrábí to UHU. Nejde vidět, že to je to světlo. Jo, lepidlo ve spray. To bude vidět možná líp. A nebo, což používám já v té větší míře, ale teď to tady používat nebudu, tak je lak na vlasy. Ten lak na vlasy, čím lepnější, tím víc lepí. Což na vlasy není dobrý, ale na výrobu keřů a stromů. Mě to vyhovuje. Tam samozřejmě potřebuji to lepilo co nejvíce. Tak já jsem si tady teďka vytáhl.
použiju teďka to lepidlo ve spray, protože se mi nechce hledat ten lak na ty vlasy. Tak snažím se to rozmíchat, abych nebyl moc hlučný. Ten vlastně nitový špagát, který je vytvarovaný do toho tvaru toho keříku, tak se tím postříkám tím lepidlem a posypu právě tou sušenou petrželí. Tak samozřejmě tady tím lepidlem to drží podstatně líp než tím lakem na vlasy, ale lak na vlasy zase jste dobře vidět. Ten lak na vlasy jako je levnější, že jo, na větší množství keřů. Je to prostě asi lepší než tady toho lepidlo. Každopádně tohle drží. To je bez zesporu. Takže asi těch keříků teďka chystám víc takhle. Když už je tady mám, rovnou si to prostříhám a nachystám si aspoň 3-4 různých velikostí. Vždycky to záleží na tom, jak dlouhý to vlastně necháte před tím slepením tou tavnou pistolí. Ale zase pokud byste chtěli dělat dlouhý nebo velký ten keř, to znamená pro ty měřítka jako 1,35 a spol, tak čau vakansi, co je hrubé, jako ty keře, tak tak je potřeba ten provázek pak jakoby přehnout na dvakrát, aby byl i hustší. Aby tam bylo jakoby těch větviček toho keře víc. Takže pak to vypadá jako strašně jakoby nepřirozeně, že jsou jenom takový dlouhý vlákna, tenký a moc jich tam není. Takže jak jsem říkal, zase to prostříhám, podívám se na to, když se mi někdy něco nelíbí, tak to prostříhnu. Jo, říkám, jako nemám tady vyřešený úplně dobře světlo, takže to nejde asi vidět tak, jak bych chtěl. Ale už mám v plánu tady si vyrobit z latky, prostě to tady mám pásek, tak si vytvořím takový ten oblouk přes tu pracovní plochu, aby to šlo líp vidět. Je to mizerný, je to první stream dneska takovejhle, tak to poučení pro ty další na to vylepšení. Jo, jako je s tím, nechci říct piplačka, no, je to takový spíš zase o tom grifu v tom, že když už ji budete dělat 100, tak už samozřejmě to bude trošičku jinak s tou zručností, s tou rychlostí a
tady ten menší. On se rozplést celý ten tu špagát a jo, víš co, já jsem měl takový nápad totiž, protože 10. června bylo ve Zlíně model braní a měl jsem tam workshop právě na vytváření tady těch podložek k těm modelům, nebo respektive malých dioramat, pokud bych tam nějaký model měl. Tvrdšího papíru kancelářského typu. Tak, takže doděláme tady ty tři keříky ještě, aby byly dohromady čtyři. Pak můžeme udělat jeden třeba, že jakoby rozkvetlej, tak není problém udělat. Jo, jinak, jak jsem říkal o tom, že vlastně vyrábí firma Polák ten zvaný jako Purex, což je vlastně taková sypká směs, jako hodně podobná tady ty sušený petržely, ale samozřejmě je to nějaký umělý materiál, který není toho přírodního charakteru. On se ukládá záznam streamu, takže když se pak klikneš nahoře záložka videa, tak on tam to video tam nějakou dobu bude. Jo, takže se můžeš podívat vlastně na celý záznam toho streamu. Když si napíšeš teďka výkřičník a uptime, jako uptime, tak zjistíš, jak dlouho už ten stream vlastně jede. Jak dlouho už vysílám, jak dlouho je to online. A ten záznam se tam ukládá. Je tam, myslím, si říkám dobře, si to pamatuju, tak je tam týden. Neměl by to tam být deal, ten Twitch to potom maže. Ty starší. Jo, 2 hodiny a 7 sekund, vidíš to. Jinak s tou skálou pak ještě budeme pokračovat asi zítra, protože dneska už to neproskne. Tak jak jsme chtěli, tak jak potřebujeme. A jenom k tomu Purexu jsem chtěl říct, že oni jsou různý barvy, jsou různý odstíny, různý varianty, které jsou předchystané. Petržel samozřejmě nic takového nemá. Nevyrábějí si různě zelený petržel. I když na ně možná myslíme narazíte, že jo, ale... Tak tady to máme moc ty petržele, to se mi nelíbí. Ale spíš jsem chtěl říct, že to petržele potřeba potom barvit. Že jak mám to uschne, tak to lepidlo, tak je potřeba to stříknout nějakým zelným odstínem namíchanou barvou. Protože ta sušená petržel, byť je teďka krásně zelená, tak tím, že bude na světle, na denním světle, tak zžloutne úplně. Takže pokud zrovna neděláte nějaký pouštní keře nebo podzimní keře, který usychají a který budou opadávat,
tak je potřeba to stříknout barvou. Jo, Vakano, si díky moc za follow. Doufám, že se ta nová koncepce toho streamu bude líbit. A že vás to bude bavit. Tak. Tak, máme teda ten základ. Já si mám úplně pouštět kompresor a stříknout si to rovnou. Přemýšlím, jestli se mi do toho chce. Jo, přesně tak. Proto to dělám, protože je lepší fakt to asi vidět. Člověk to může vysvětlovat, popisovat podle fotek a tak dále, ale pokud, jo, já jsem toho názoru, že pokud to vidíš, jak to vzniká, jak se to chová a jsou tam ty bezprostřední typy, jo, toho ražení, že prostě co s tím udělat, když to dělá tohle a tak. Takže si myslím, že to je lepší. Asi to takhle vidět. A jak říkáš, no. Tak, takže tohle byly třeba keříky. Já jsem říkal, že udělám ještě nějaký kořeny tam. Eventuálně nějaký... Když tady přijíždím kabel od sluchátek, tak doufám, že budu ještě slyšet. Snad jo. Nějak to jsou věci, které musím držet, takový detaily tady, abych si nejezdil přes ty kabely tou židlí, tím křeslem. Tak, co se týká třeba stromů a kořenů, tak možná jste na to někde narazili, že se dělají listnatý stromy, takže se umotá kostra změděných drátku. Měděný drátek, který se prostě rozplítá postupně na ty vlákna, vytvoří se strom. Takže to je taková možnost, jak si udělat listnatý strom, nebo samozřejmě se dej koupit, že jo, listnatý stromy a tak dál. No a já jsem nedávno, teprve relativně nedávno, objevil něco takovýhohle. Což má takovou velmi zajímavou strukturu. A zrovna tohle asi použijem. Ještě jsem chtěl použít na ten kořen něco, takže to si tady cvaknu. Cvaknem kleštičkama tady ten kousek. Tak, to tady jenom posunu, ať to jde líp vidět, že vás to tady neruší nějak opticky. Tak, něco takovýho. S čímž se docela dobře pracuje. Stropem dobře vidět, že to má takový tenký vlákínka. Jsou to kořeny maliníku, z malin normálně, kterých na zahradě máme docela dost a oni se docela šíleně rozrůstají. A já jsem to vždycky strašně naštvaný, že to pak musím jako řešit. Jako, že co s tím, teď to tam leze všude do záhonů a tak. No, ale ten kořen, když jsem se na něj podíval, jsem si říkal, tyjo, to vypadá docela zajímavě. A dají se z něho dělat docela zajímavý stromečky právě. Tak, já se tady ještě musím odsvaknout těma kleštičkama. Jestli se mi to dobře podaří teda.
Tak pokusím oddělat tady ten velký kus. Pokud možno co nejmějíc, ať to moc nepolámu. Aby tam zůstaly právě ty malý. Hele, medlík nepoužívám. Měl jsem ho párkrát v ruce, ale nepoužívám ho z jednoho důvodu, že on má jednak je křehký docela, pokud se nedostatečně upraví. A jednak má strašně tenký jakoby ten kmen, takže když ho dáš takhle, jakoby že ho zasadíš potom ten strom z toho medlíku, tak on má strašně tenký ten kmen dole. A když to tady ten kořen je prostě fakt jako tlustej, což je jeho výhoda. Jinak tady ten kořen už je jakoby suchý, ale pokud je ještě aspoň trošku čerstvý, tak se dá docela dobře tvarovat. Jakože pozvohýbat kam potřebujete. Jo, a teď když se na to podíváte, tak už to vypadá, chci to trošku upravit, ale myslím si, že to nevypadá úplně zle. Tady vezmu nějaký bílej podklad, ať to dali vidět. Jo, a mám v podstatě během chvilky základ toho listnatého stromu. Jo, takže tak. Takže my tam sice strom asi dávat nebudeme, nebo můžeme dát někam k té skále, ale myslím si, že na to nebude úplně místo vhodný, ale můžeme ho tam dát. Nebude to asi nic proti ničemu. Tak to, co jsem z toho odcvakal, pokud se vám bude zdát, že třeba někde máte takový nějaký holý místo, jakože tam prostě by to tam sneslo někam větev ještě, jo, že je to takový nějaký jako říčí, že máte pocit, že tam něco chybí někde, tak stačí vzít malinkatý vrtáček, úplně malinkatý, navrtat si prostě do toho kořenu díru a zalepit tam tady tu větev třeba. Jo. Můžem zalepit ještě sem dolů třeba. Aby jsme mohli. Tady se mi taky nelíbí, tady to trčí ještě moc. Jinak vím, že ten medlík hodně využívají právě jakoby vláčkaři, že to používají. No, on to nevypadá to špatně, když jakoby uděláš nějaký les, jakoby větší plochu, tak tam to nevypadá špatně, ale jako jednotlivě, když máš třeba takhle ty diorámky, kdyby jsi měl jednotlivě strom, tak to nevypadá jako moc dobře, kvůli tomu kmenu hlavně, že je prostě tenký, vypadá to hloupě. Tak počkej, já jsem chtěl ten vrtáček, aby jsme to tady navrtali. Jestli ho teda najdu. Jo. Takže mám tady vrtáčky. To jsou úplně fakt miniaturní vrtáčky. To má průměr 0,80. Je to vidět? Nejde? Jde? Jo, asi tady. Je 0,80, nějaký rozměr, nevím, jestli je 0,8 mm. Mně se úplně nepřijde. Tak, já jsem si teda říkal, že bych to dal někam sem. Takže já tady navrtám, nebo předvrtám tu malou dírku, abych to tam mohl zalepit. Čistě teoreticky by to tam třeba ani nemuselo být navrtaný, ale v
pokud chcete, aby to tam drželo trošku pevněji, tak je potřeba to prostě předvrtat. Samozřejmě pokud máte malou vrtačku, že jo, kterou já nemám, tak to tam nemusíte takhle šmudlat ruční vrtáčkem, ale vezmete vrtačku a máte to tam hned, že jo. Neprovrtat skrz, ale prosím. Širší, takže já to rozšířím. Jo, tak víš co, já to hlavně tolik zase nevyrobím, abych se musel kupovat nějaký náčiní jako v tohle ražení, že bych si kupoval vrtačku, když vím, že ho použiju dvakrát do roka. Tak, tady trošku zešpičetím, aby se to tam dobře sedlo. Tak a disperzní lepidlo není dobrý sekundiák, protože tím, že to je ten přírodní kořen, tak on se strašně rychle vpije. Takže normálně zase naše klasika disperzní lepidlo. Oblíbený. Tak a tím, že to mám předvrtaný, tak to větev to v podstatě drží jakoby hned, takže nechat zase zaschnout. A máme základ toho stromu. Tak na tom stromu pak vytvoříme ještě strukturu větví, jakoby těch toho listoví nahoře. Listy jsou jasný, to už vás asi napadne, z čeho udělám listy. Myslím, že asi nejtěžký poznat. Tak a stejně mám trošku pořádek od těch věcí, které už nebudu teď chvilku potřebovat. To si tam nechám takhle. Aby to nebylo trošičku systém. Galloway je dobrý, ale fakt jako mě se nejlíp na spojení prostě toho dřeva, že ten kořen je dřevnatý. Dřevo je prostě ta disperze nejlepší. Ten sekundiák přece jenom prasem se vydrolí tady u toho savýho materiálu. I když je to gelový, tak je tak se prostě vydrolí. Tak teď někam jsem si dal ty malé vrtáčky. Tady tohle v podstatě stříkat ani nemusíte, pokud byste měli, on je vymytej ten kořen, vymytej a usušený, a nevím, jestli tady dobře vidět nebo ne, ale je tam i taková struktura jakoby ty kůry, to co se loupe ten kořen, takže pokud byste chtěli, dá se to zastříknout lakem, tak aby se to tam vpilo. Každopádně já s ním musím počkat, až mi zaskne ta větev. To nebudu teďka stříkat, ale dá se to stříknout s tím lakem. Barva není potřeba jako barevně tónovat. To si myslím, že je dostatečný právě tím. Tím, že to je kořen, že to je přírodní, tak je to docela OK.
Myslíš tady to, jak je to ta větev? Jako tady ten kus, ten pahýl, který není barvený? Ten můžeš natonovat. Ano, to ti stačí temperka, úplně v klidu. Buď temperka, anebo i vodovka. Pokud si uděláš hustou vodovku, tak budeš vodovkou. Jo, ale je pravda, že tady to je docela široký, takže... Takže to natonujeme trošku. Ta vodovka se pije rychle. Takže nebude dělat žádnou neplechu. Když si uděláte trošku hustší, tak ona docela dobře kryje, takže... Jak samozřejmě, když budete chtít, tak si to můžete stříknout, já nejsem úplně zastánce toho, nebo teda spíš asi nemám v tom úplně takovou tu praxi, tak jak to mají ti profíci, to stříkají, protože já vždycky, když vytáhnu kompresor, tak mám pocit, že mám strašnou spotřebu ředidla a čističe, takže já co můžu, co jakoby to snese, tak beru štětec. Krásně spadlo. Ale byl jsem na to keř, to je úžasný. Tak jo, takže teď už je to zamalovaný, ono to třeba tam bude jakoby viditelný, ale nebude to aspoň tak být do očí. Takže díky za připomenutí. Tak, moc jsme toho nestihli teda dneska, už je půl jedný, nejpozději v jednu budeme končit. Takže, jo, nebije to tak do očí, je to lepší, no dost. Takže v jednu nejpozději konec, jinak dneska mě naskákalo pět followerů, což je docela dost, to nečekal, až takový číslo. Že se to bude až tak chytat. A tak jsem rád, že to nedělám tady úplně sám pro sebe. Tak. Tady to ještě mám jít. No, tak by měla být v pohodě. Ještě bych chtěl protáhnout, co mi z toho půjde. Jestli se nechá, nebo jestli se zlomí. Dobrý. No, tak ten to přežil, vlomila se jiná. Jinak, když se budou lámat ty kořínky. Jo, zítra budeme pokračovat. Já jsem měl původně v plánu a já to asi tak nějak udělám. Udělám nějaký rozpis těch streamů, že řekněme třeba některý 2-3 dny po sobě budu streamovat takhle tady to modlaření, tady to moje patlání, a pak dám rozpis na nějaký hry prostě. Abych si tak občas jakoby odfrk trošku jako zrelaxoval, to by třeba od práce si tak jako odpočinout. Tak, co bychom si mohli ještě nachystat? Jak vypadá skála? Už nám trošku schne. Jo, už se tak nalepí. Jo, už to prostě začíná postupně usychat, ono jak je tady to vedro. Tak to je docela rychle.
A nejsem si jistý, jestli se to dá nějakým způsobem urychlit, že třeba to dám do mikrovlnky, ale zkoušet to nebudu. Tak třeba někdo suší kočky v mikrovlnce, tak já to zkoušet nebudu. Zase na druhou stranu bych mohl zažalovat výrobce, ne? Že tam nenapsal, že se tam nemají sušit modely. Tak a nebudem to hratit. Tak, a já se tady nechám z těch větví, co mě odpadalo, takový ty drobný kousky. To právě kvůli kořenům. I tu kůru, co se mě odloupala z toho keře. Proto to tady mám, ten v vozovkách nepořádek. Tady tu větši akorát vyhodím. A bude to z toho důvodu, že to zamíchám ještě do té směsi na ten povrch. Jo, no tak ty plastňáky to dělají. Ale fen používám. Fen používám, ale tam to chci fakt opatrně na malou rychlost a z větší dálky, protože ono to bude ten papír vám to bude deformovat, tu skálu. Takže se tak jako skroudí prostě a tam bude nechcete, tak se vám to narovná, tam bude nechcete, tak se vám to zase skroutí a tak. Takže nejlepší je tohle. A v zimě máme tady v obýváku krbový kamna, takže já to dávám před ty krbovky a tam to uschne během chvilky. To je fakt super. Kolejiště už se sem táhá hůř, no. Takže to jsem se netáhám, když dělám na kolejiště, tak prostě musím používat ten fén, no. Což už jsem na kolejiště docela dlouho nedělal zase. Tak. Takže my máme, co jsme dneska stihli. Stihli jsme uříznout ten poliš. Máme nachystanou skálu jako základ, která nám musí proschnout. Máme udělané 4 keříky, které potřebujeme stříknout do barvy. Což jestli to mám fakt návod ještě teďka. A já to možná ještě asi udělám. Ono je 39, to ještě stihnem mě v pítku. Tak, takže to asi nechám tady, ten binec, pokud máte. To ještě tak mírně zlomím, ať to nemám tak dlouhý. A dám si to. To snělo by, že? To znělo hodně blbě. Abych to neměl dlouhý, tak to ulomím. Co by za to jiní dali, že jo? Kdyby to měli dlouhý. Tak, hele, modely mám nějaký hotový, takový cvičný, řekněme, protože pořád je to, že podložka od podložky se snažím samozřejmě zlepšovat, vychytávat tam nějaký věci, používat nový postupy, nový způsoby. A já teda jednu mám. Já to nacvaknu tady do toho rámečku, který už máme nachystaný od začátku, tady k tomu modelu. Takže já to tam jenom nasunu, ať bys to měl hezký vizuálně. Aby tam nekoukal polystyren z boku, ale bys to měl hezký udělaný. Takže třeba takováhle podložka. Říkám, je tady blbý světlo, to asi bude vidět. Já k tomu hodím asi ještě to bílý pozdní. Aby z toho něco bylo, jinak fotky toho jsou na Facebooku, na té modelářské skupině. Takže tohle se dá vytvořit. To lesklý je samozřejmě voda, to jste asi pochopili, že tam protýká voda, která je z tmelu. Takže takový potůček. A já jsem si úplně jistý, že tam jde vidět všechno tady v tom světle. Ale je tam teda strom, který je udělaný z toho kořene. Má tam lehce i nějaký to listový. Je tam statická tráva. Zatravňovač si budu muset asi půjčit. Takže tak. A jinak jsou tam keře. Tam keř jeden je přírodní, ten je z mechu udělaný. A druhý je právě tady z toho špagátu. No.
Takže tak, jinak tam je spousta detailů, které fakt tady asi na tom světle vidět nejdou. Což je možná škoda. Ale na vodu používám akrylový tmel. Je to... On je bílej. Je, musí být teda, jakoby, jmenuje se transparentní akrylový. Akrylový tmel transparentní. On je bílej teda. A on po vyschnutí vlastně po nějakých zhruba plus minus 24 hodinách, záleží na vrstvě, jakou tam dáte, tak on je pak čirej. A oproti silikonu je tvrdší po tom vyschnutí. Ten silikon je pořád takový jakoby měkký, jakoby gumovej částečně, tak tady u toho to nehrozí. Tam on jakoby podstatně víc tvrdne. Jenom je potřeba dávat, což už jsem si zkoušel, že je potřeba dávat víc vrstev tenčích než jednu tlustou, protože tady ten tmel dělá prostě bubliny, když uděláte velkou vrstvu naraz, tak vám udělá bubliny, což jakoby je nežádoucí, že jo. Tak, to jsem teďka nacvaknu, protože tak, nic, necháme to v téhle fázi. Až to proschne, tak to zatlačím přes tu skálu, aby to šlo vidět. Takže takhle vypadá teďka aktuálně ta skála v tom rámečku. To naše pomalu vznikající dioráma. Tak, a já jsem chtěl ještě k tomu stromu totiž. Vy jste tam viděli, že tam je jakási koruna, nebo že tam prostě rostou někde listy. Kdybych tady na ty větve přímo nastříkal lepidlo a nasypal petržel, tak to vypadá hodně blbě. Hele, já jsem uvažoval úplně o tom, že bych tady takhle vznikající podložky, které tady takhle vytvořím, takže bych je potom prodal, dal k dispozici, protože sám nevím, co bych s nima dělal v tom množství, protože jich plánuju dělat jakoby dost. Je takový dlouhý nekonečný seriál na pokračování. Takže jsem uvažoval o tom, že bych to eventuálně prodával, pokud by byl zájem. Výhoda toho je, že v podstatě vidíte, jak to vzniká, co tam všechno je a jakou to má uvozovka kvalitu. Takže tak. Takže pokud bys chtěl, tak až děláme tady tuhle, tak se můžeme nějak domluvit třeba na nějaký ceně, pokud by pro tebe byla přijatelná. A pro mě taky. Ne, jako nehodlám na tom vydělávat, jakože živit mě to asi nebude nikdy. To ne, proto to nedělám. Proto ani nestreamuju. To ani ten účel toho streamu. Tak, takže jak udělat na to tu korunu? Jak tam udělat nějaký takový to, tu strukturu, ty koruny? Takže já zase dají si koupit foliáže. Třeba ten Polák, co do vláčkařů, tak vyrábí foliáže. Je to zase taková struktura, která se natrhá. Jsou to takový vlákna delší, už s nalepeným vlastně tím listím, s tím purexem. Takže tam je to pak jakoby jasný, tam je to hotový a jenom si to dáte na to. A já jsem před nějakým časem, před nějakou dobou objevil takovou kouzelnou věc. Protože já jsem strašně řešil první stromečky, který jsem si umotal, jak jsem říkal, z toho měděného drátku. Udělal jsem si krásnou prostě strukturu stromu, teď tu korunu a to. A řešil jsem právě, z čeho udělat listí. Listí, OK, pak to padlo teda na tu sušenou petržel. Ale teď jak to dostat na ty větve tak, aby to vypadalo jako koruna toho stromu. No a úplně čirou náhodou, úplně nezávisle na tom, že jsem chtěl dělat někdy nějaký stromky, jsem v obchodě, v jednom nejmenovaném supermarketu,
Kauflandu, objevil nebo koupil kdysi filtr do digestoře. Takový ten bílej materiál, tohle už je natrhaný trošku, takže to není úplně ono, ale je to takový ten filtr, co se dává prostě do digestoří, takový ten proti mastnotě, myslím, to je, nebo jakoby proti oleji. No a ona, ta struktura, je úplně kouzelná v tom, že to jsou vlákna, které jsou částečně slepený. A tím, že jsou slepený, tak se dají takhle docela pohodlně trhat. No a jsem se tak jako vzal ty ruky a teď jsem to začal takhle trhat na tu potrhanou strukturu, aby to byly de facto jenom dlouhý spojený vlákna. No, jestli to ta kamera ještě zachytí, že vůbec něco trhám. Ale je to fakt jenom takovej úplně průhledný, průsvitný, prostě, jak to říct, to není ani síť, to je prostě takový jenom chuchovalec, jakoby natrhaný úplně, to jsou jak slepený nítě, dlouhý. Tak tohle, když potom vezmu a dám to takhle na ty větve. Tak i když to nevypadá, zatím teda nějak jako extra krásně, tak ono to právě vytvoří tu strukturu, ty koruny toho nadýchaného materiálu, na který se potom nalepí tím lepidlem ve spreji zase to listí. A pak když to stříknete vlastně barvou, takovou zelenější, tak se schová i to, že to je vlastně bílý. A můžete pracovat i takhle, děláte kousek, když budu potřebovat někde jenom dělat oddělenou korunu. A výhoda tady toho materiálu, jako když pominu cenu, která je asi desetina toho, co stojí ta foliáž od Poláka. A to možná desetina je ještě hodně, že to vychází, si myslím, levnic. Tak kromě toho to má obrovskou výhodu v tom, že se to pak docela dobře zapravuje. Já nevím, jak moc tady vidět, ale vypadá to, že to je jenom takový jako jemný chumáč, jakože nic. Ale z vlastní zkušenosti, když tu strukturu uděláte jakoby hodně potrhanou a pak na tu podložku budete to fotit třeba venku na slunku, tak to udělá jednu úžasnou věc, a to, že tou korunou, vlastně tím listím, prosvítá to světlo až na tu zem. Takže tak jak v reálu prostě, že vám mezi těma listím to prostě prosvítí dolů, tak to vám dělá i tady ten materiál. Což pro mě je super, v tom smyslu, že to je reálnější zase. Takže já to tady teďka dodělám, ten strom. Zase vezmu to lepidlo, nebudu hledat lak na vlasy. Pokud máte lak na vlasy, tak je potřeba to udělat třeba třikrát. No, stříknete jednou, posypete, stříknete po druhý, posypete a tak dál. Že on přece jenom ten lak na vlasy nalepí tak, jak tady to lepidlo v tom spreji. Tak, takže zase to vezmu a zase jenom tam, kde je. No, samozřejmě tím lepidlem se vám to přilepí jakoby i ten filtr k tomu kmenu nebo k tomu stromu. Co tady? A začínám trošku tak jako zapáchnout, to je dobrý. No a teď to posypu.
Tak sypete také, když si kořeníte guláš, jo? Tak posypat samozřejmě i ze spod. A otáčet, teď to máte posypaný jakoby ze všech stran, ať se vám tam přilepí. Zase, pokud se kouknu a vidím, jako jo, je to málo, nelíbí se mi to, prostě vezmu pinzetu. Natvaru si tu korunu líp, tak se mi bude líbit. Byť už je teďka tím lepidlem trošku slepená a tuhá. No, takže se to sype Petr, že vůbec nevadí, protože já si právě dám další vrstvu na to. Tak to tam vyloženě úplně zlomí. Tak a je to asi jako u všeho, že prostě méně znamená více. Zvlášť pokud máte tady ten kmen, který je z toho malinového kořenu. Tak on sám o sobě evokuje to, že ten strom je jakoby suchý z části, nebo že dost suchý. Z maliny. Maliny. Ještě prostou maliny. Tak oni se rozrůstají maliny kořenama. Prostě, jo, pustí to kořeny dál, vás to vyroste nová rostlina a tak. No a nám se to na zahradě strašně rozlízá. Takže já jsem to prvně vždycky vyrýval prostě rejčem a vyhazoval jsem to a tak. A tak jsem se na to jednou krásného dne jako podíval na ten kořen a říkal jsem si, herbot, ono to má docela jako fakt zajímavou strukturu. A dalo by se to využít, takže já jsem velkou část jsem donesl do modelářského kroužku. A teďka, když už něco se objeví zase další, tak s radostí vyrejpnu a používám to pro sebe. Tak a my se na to mrknou blíž. Já myslím trošku světlo. Jak moc tady vidět? Moc ne, asi. Ale řekněme, že takhle se dá udělat v celku jednoduchý, rychlej, ten už je teda na půl suchý stromek. A pokud, já nevím, jestli tady vidět nebo ne, tak oni z toho trčí ještě takový ty tenký vlákínka, který prostě tam nemají co dělat, protože to nejsou ani větve, ani listy. Takovýhle samozřejmě na reálném stromu nejsou, že jo? Jako ani náhodou, takže těch se potřebujeme zbavit. No a tady přichází na řadu další výhoda tady toho skvělého umělého vlákna. A to, že ve chvíli, kdy vám to zaschne, to lepidlo myslím, případně ten lak na vlasy, tak vezmete. Já vám řeknu hned, co vydržte, si proto dojdu, protože to jsem si fakt nechystal. Tyjo, hele, vakano si vůbec nevím. Nevidím ven a nic neslyším, takže asi bych řekl, že nefouká. Ono, my jsme tady v oblasti, kde ani neprší, takže v pohodě. No, tak vypadá to, že to je suchý to lepidlo. Takže vezmu zapalovač. A ty vlákinka, který se mi tam nelíbí.
tak, takhle lehce, zlehka. Teplé, nemusí to být ani jakoby přímo tím ohněm. Ale zlehka popálit. Je to bouřka, no, tak to u nás není. To u nás nebývá. Jo, já třeba teďka to dělám tím zapalovačem ještě docela brzo. Je to lepidlo ještě čerstvý, tak má tendenci to docela ohřet. Takže je dobrý počkat, až to lepidlo fakt jakoby zaschne. No a opálím jsou ty vlákna, který prostě tomu dávají ten nepřirozený vzhled toho umělýho právě. A hned to bude zase lepší. No, v tom smyslu, že už z toho netrčí takový ty konce, který prostě to dělají nehezký. Takže stromek máme nachystaný. Keře máme nachystaný. Máme přesně 0.59, což je čas, který jsem chtěl dodržet, že budem v jednu končit. Což se mi docela podařilo. A co nás čeká teda zítra? Budeš mu vyrejbávat maliny na zahradě. Tak nebo musíš počkat, až udělám nějakou podložku. To ti pošlu třeba. Tak co máme nachystaný? Jo? Máme nachystanou tu skálu, která nám uschne, která je nachystaná na dotmelení a na barvení už. Máme nachystaný ten základ té hmoty, která bude tvořit vlastně tu hlínu, ten písek, což je tady ta namíchaná směs, kterou jsme dělali. Do toho já si hodím asi možná rovnou tady tu směs s těma kořenama, co jsem si tady pozbíral ten v vozovkách binec té podložky. A to tam bude vypadat dobře v tom, protože vždycky máte v hlíně nějaký ten kořen, prostě něco, že? Nějaký ten nepořádek, bych to řekl slušně. Máme nachystaný keře, máme nachystaný stromek, máme nachystanou hlínu, máme nachystanou skálu, máme uřízlýho dinosaura. No, takže na ten zítřek už máme nachystaný docela dost, řekl bych, že skoro všechno k tomu, aby se mohli zítra zdárně dokončit tu podložku. Já pokud na to nezapomenu, jakože doufám, že ne, tak si z kroužku, kde vedem děti teda k modelaření, tak bych si půjčil tu zatravňovačku a nasázeli bychom i rovnou trávu, aby to byla teda komplet. Jo. A musím si napsat někam poznámky, co mám udělat se streamem. Tak jedna z těch poznámek je samozřejmě, že budu řešit světlo. Musím přenastavit toho Nightbota. Ještě vás něco napadá? Co tak jakoby změnit, předělat? Jinak, kdybyste měli nějakou prosbu na mě, cokoliv, tak buď mě pošlete na Twitchi vyloženě zprávu, nebo můžete na Facebook, jestli najdete Nubisten, tak je vlastně dole i link na ten Facebook, tak mě tam můžete poslat zprávu a já, pokud to bude v mých silách a v mých možnostech časových a znalostních, tak vám odpovím. Budu rád, když budeme fungovat jako taková komunita, kde budeme komunikovat mezi sebou.
budeme si sdělovat poznatky, dojmy, nějaký rady a typy. Takže jo, takže na ten zítřek my jsme nachystaní, pokud budu mít zatravňovačku, tak zítra to i nastříkáme všechno, nachystáme, zítra bychom to měli dodělat, tu podložku. Tak, říkám, zdržení je to, že to musí prosknout, no, ten člověk jako neuspíší, ta skála musí prosknout celá i s tím papírem, tím kancelářským, který je pod tím, aby to bylo fakt jako pevný a zpevněný. Tak jo. Takže já díky, že jste tady byli, díky, že jste se koukali, doufám, že vás to bavilo, doufám, snad třeba si z toho něco vezmete a použijete potom při svým modlaření. Já se na vás těším zítra. Zatím se mějte fajn a čus teda zítra.